Ahoj, vítá vás Lenka. Dneska vám ukážu pár cviků na propojení pravé a levé mozkové hemisféry. Začneme cvikem střídavě koleno loket. Opakujeme celkem 12krát. 8, 9, 10, 11, 12. Změna, souběžná ruka, noha. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a střídáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dalším cvikem bude střídavá práce rukou, nohou, poskoky. Změna, můžeme poskakovat takhle. Vlastně střídavá práce rukou, nohou nám propojí hemisféry. Stačí. Dalším cvikem, který by vás mohl zajímat a je užitečný, jsou dřepy. Stačí, když jich uděláte 10. Důležitá je pravidelnost. Dřepy nám prokrvují ledviny, plíce, vlastně pročistí ucpané trubky, regenerují tělo, rychlost trénují, napnutí a uvolnění svalů, zpevní svaly stehna a břicha a zadku. Mnozí lidé říkají, že dřepy nám procvičí celé tělo a tím, že dřepy cvičíte, že se hubne. Taky nám dřepy sklidní psychiku. Prostě jsou to cviky na celé tělo. Teďka bych vám chtěla něco říct o kakaových bobech. Tato křupavá pochoutka obsahuje kofein. Můžete ji použít na dezerty, do moučníků, udělat z nich koktejl buď z kravského mléka, nějakého kvalitního z farmy, nebo z rostlinného mléka. Kakaové boby, problém u nich můžou být plísně, umožňují člověku dlouho přežít v chladu, jsou proti únavě, jsou na dobrou náladu, obsahují spoustu minerálů, hořčík, vápník a taky spoustu antioxidantů. Jsou proti únavě svalů, jsou prostě skvělé, dobře chutnají. Takže chtěla bych vám říct 3 citáty dneska, nebo 2 citáty a jednu takovou zajímavost. Střídmý v jídle, sám sobě lékařem, to je latinské přísloví. Potom Stephen Fenton prohlásil, že nejvíce sebevražd se v dnešní době koná vidličkou a nožem. A možná nevíte, že u nás cvičí pravidelně 32% lidí, v Německu je to přes 70%. Takže ještě jednou kakaové boby, určitě je ochutnejte a ahoj.